Druhá runda kategorie 13-14, tady je největší favorit Michal Lohota, včerejší mistr republiky, na druhém místě Míra Křeček, na třetí místo, že by se tam řítil David Blak, takže dva jezdci jsou okáz týmu. Takže Lohota způsobem není na čele, si to jede tak nějak na pohodu. Druhé, třetí, čtvrté místo je obrovský souboj, tam David Blak bojuje s pětkou, to je Michal Skuran, a Michal Skuran byl tentokrát je úspěšnější a dostává se na třetí místo. Michal Skuran nám jede za Bílinu. Cílová rovinka na první místě, Lohota celkem suverénně s 5-metrovým náskokem. Křeček na místě druhém a Vlach se tam snaží dostat před Skurana a dostává se před něj poslední atáčce. Takže Bílinský je zde se bohužel přiblíže poslední. Co bude, jo? Co bude?